Ahoj, děti, jsme na straně 7, nadepsané A7 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Já chviličku počkám. Tak je zde. Vybarvi políčko E6, políčko I6, políčko O5, políčko O6 a poté vybarvy souměrně podle osy. Takže tohleto zadání se zase skládá ze dvou částí. Pozor, nejdříve máte vybarvit ta políčka a poté ta políčka vybarvit souměrně podle osy. Takže to uděláme společně. Tak začneme políčkem E6. Jak ho najdeme? Najdeme ho v řádku E ve sloupečku 6. Takže tam, kde se řádek kříží se sloupečkem, tak tam je políčko E6. Tak teďka dál políčko I6. Takže řádek I, sloupeček 6. A tady se to kříží. Další. Pozor, změna políčko O5. Takže O5. A ještě O6. O6. Tak ještě označím, že mám hotovo. Takže vybarvy, a teďka souměrně podle osy. Tak kam se mě obtiskne tohle obrácené L? Políčko E6 je přímo u osy, takže to druhé políčko musí být také přímo u, u osy. Takže se mě obtiskne na políčko E7. Políčko I6. Osy, takže to souměrné musí být tady taky. Políčko opět, tak to se mě vlastně, ne, já je přenesu obě dvě, takhle a takhle. Tak, fajn, podíváme se na řešení, mám to správně. Tak a teďka to zkuste úplně samostatně.